S rozbřeskem pronikají do hlubin divočiny první paprsky slunce. Pro živočichy žijící daleko od civilizace začíná nový, nerušený den. Avšak pro tetřeva hlušce nastává každodenní schon. Navštívit všechna obvyklá místa svého výskytu je věru nelehký úděl. A proto není divu, že tetřev nemá času na zbyt. Slyšela jsi to taky? Pojď, tady bude! Žel ani v období toku se tetřev na tokaništích příliš neohřeje. Některá místa přirozeného výskytu jsou opravdu vzdálená. A má tu nějaký kamarády? To víš, že má. Vlka, orla, rysa. Hele, tamhle je. Tak pšt, ať ho nevyplašíme. Ale proč tady tak sám? V minulosti byl tetřev hlušec na území české divočiny relativně běžným druhem. Divočina ale dnes tvoří pouze 0,3% naší krajiny. Tetřev i další vzácné druhy si proto těžko nacházejí prostor pro životaschopnou populaci. V hnutí Duha chceme prosadit vznik nové plochy divoké přírody. Neobejdeme se u toho bez vaší pomoci. Hledáme 1000 lidí, kteří nám darují alespoň 400 korun. Prosíme, buďte jedním z nich. Nenechte v tom tetřeva a jeho zvířecí kolegy samotné. Jeden tetřev divočinu nedělá.